Díky. Já děkuji za to, že dnešní projevy mohou být krásně genderově vyvážené, všímejte si toho. To je jedno z nařízení Evropské unie a o těch bych dneska chtěla mluvit. Já vítám všechny, zatím ještě svobodné občany a občanky a především zasloužilé a budoucí zasloužilé Evropanky a Evropany. Dává se taková otázka těm, kteří ještě stále jsou euroskeptici. K čemu nám Evropská unie je? Co nám vlastně dává? No tak, něco málo dotací, ale především jsou to regulace a nařízení. Na regulacích a nařízení Evropská unie stojí a skeptici by řekli, že s nimi i padne, ale to, prosím vás, z mého projevu vymažte. Takže na nařízeních a regulacích Evropská unie stojí. A jsou to nejenom nařízení a regulace, ale regulace regulací, regulace nařízení, nařízení, která zdůrazní tu, kterou regulaci. A takhle to pokračuje. A pozor, přátelé, za 10 let už jich je 70 tisíc. Před deseti lety jsme vyšli z chaosu a vstoupili do Evropské unie. Já se nebojím říct, že jsme vystoupili z jeskyní, z míst, kde jsme si mohli žít bez evropských nařízení. Já skutečně nechápu tu temnou dobu, kdy to, co jíme, to, co vylučujeme, do čeho se oblékáme a na co se díváme, nebylo dostatečně zregulováno. Těch 70 tisíc nařízení za 10 let, to je 7 tisíc nařízení za rok. A pokud to přepočítáme na den a odpočítáme těch 15 dní určených především k oslavě úspěchů Evropské unie, tak to vychází přesně 20 nařízení na den. Každý den 20 nových nařízení. Co bychom bez toho dělali? Přesně tak, ale nebojme si říct, je to málo, protože 20 nařízení za den, to není jedno nařízení na hodinu, to je jedno nařízení za hodinu a 20 minut. Takže nebojme se dát si do příští 5letky závazek. Každou hodinu nové nařízení. Ještě pořád je co regulovat. Co hodinu, nová regulace. Správně. Já jsem původně chtěla, abychom zakřičeli třikrát hurá Evropské unii. Ale podle jazykové komise, která stojí za mnou a která je samozřejmě placená z vašich, tedy z evropských peněz, tak už to není třikrát hurá, ale pouze dvakrát hurá a jednou sláva, aby došlo k jazykové vyváženosti. Takže dvakrát hurá a jednou sláva pro Evropskou unii. Hurá! Hurá! Sláva! Díky za pozornost!